Je to dobrý pocit vědět to, co víte, že? Necítíte rezonanci toho všeho? Necítíte tu plnost toho, kým jste? Nemilujete ten pocit, když je všechny přestanete brát k zodpovědnosti? Nemáte rádi ten pocit, když přestanete brát k zodpovědnosti sami sebe? Děkuji. Cítím se výjimečně privilegován, že zde mohu sedět. Schyluje se k dobrému rozhovoru. Před mnoha lety se mi zdálo, že vyhrají v loterii. Právě se tak stalo. Cítím to a rozhodně bych si přál, aby se tak stalo okamžitě. Dnes je jackpot $93 milionů a já bych si přál, aby se to stalo dnes. Věc se má tak. Odtud se tam nedostanete. Nemůžete chtít něco, co nemáte, a zároveň s tím být ve vibračním souladu. Musíte být tím, co chcete, a pak to můžete mít. Jinými slovy, musíte cítit prosperitu odpovídající vaší žádosti. Takže za prvé, jackpot, jak zajímavé slovo. Naznačuje něco velkého. 93 milionů jím je. Naznačuje vzácnost. Naznačuje nepravděpodobnost. Obvykle to nepůsobí jako další logický krok. Ta velkolepost vás prozrazuje. Jinými slovy, kdybyste řekli, vesmíre, hodilo by se mi víc peněz, v této vibraci je jen velmi malý nesoulad. A kdybyste tento pocit vysílali často, dokud byste ho nezačali očekávat, takže by se vaše slova přirozeně proměnila v vesmíre, rozhodně by se mi hodilo víc peněz. Rozhodně očekávám, že ke mně bude proudit víc peněz, v tomto jemném, neodporujícím očekávání by k vám začalo proudit více peněz. Ale když řeknete, vesmíre, vím, že tamhle leží tato neuvěřitelně velká hromada peněz, které téměř nikdo nerozumí, a já bych chtěl, aby se dostala na moji hromadu, vibrační nesoulad je tak obrovský, že to poznáte podle toho, jak se cítíte, když o tom mluvíte. I když se občas můžete dostat do oblasti naděje, většinou to neočekáváte, i když ta slova vyslovujete. A nikdy jsme nepoznali nikoho, kdo by dokázal svá slova vybudit natolik, aby udělal tento vibrační skok. Vesmíre, mohl bys mi to vynahradit? Mohl bys mi dát tento jackpot a mohl bys to všechno napravit? A my říkáme, takhle to nefunguje. Musíte být chronicky zde ve vibraci blahobytu. A když budete, vesmír řekne, nuže, tady je cesta. Nuže, tady je cesta. Nuže, tady je cesta. Když jste ve vortexu, tento nápad, tento nápad, tento nápad. Není to nepředstavitelné, ve skutečnosti je naprosto představitelné, že když se pohybujete kolem vortexu a cítíte se naladěni, napojeni a zapnuti, mohli byste být inspirováni k zastávce v 7-Eleven, inspirováni ohledně načasování nákupu tiketu a inspirováni ke koupi tiketu, který je výherní v loterii. Ale abyste to mohli udělat, musíte být ve vortexu, a to se nestane jen tak z čista jasna. Musíte se do vortexu dostat. Vortex vám musí být blízký. Na tom je tak zajímavé toto. Naladíte se na frekvenci vortexu a neříkáte, chci vyhrát jackpot. Říkáte, peníze ke mně proudí v hojnosti. Přicházejí tak rychle, jak jen mohou odcházet. Nemám potřebu peněz, peníze proudí dovnitř. Je to jako vzduch, nadechuji ho a vydechuji ho, nadechuji ho a vydechuji ho. Prostě ke mně přicházejí přirozeně, vidíte? Musíte se dostat do vortexu a vortex vám pak dá vše, co potřebujete, abyste na to za pochodu přišli. Věříte v platnost tohoto vortexu? Absolutně. Věříte, že jste byli a jste energií zdroje, i když jste v tomto fyzickém těle? Věřím. Věříte, že tím, jak žijete tento život, jste vznesli velmi silný nárok na skutečné jmění? Věřím. A věříte, že je pro vás připraveno, že tam na vás čeká s vaším jménem, že je již přiřazeno k vašemu bankovnímu účtu, že je tam pro vás a nikdo vám ho nemůže vzít? Věřím. Věříte, že v těchto penězích, které pro vás byly shromážděny, není vůbec žádné riziko? Věříte, že tam leží bez rizika? Věřím. A rozumíte tomu, co je podmínkou pro to, abyste si své jmění nárokovali? Ne. No, jste skoro u cíle, protože všechno, na co jste odpověděli ano, znamená, že si to nárokujete. Jinými slovy, víte, že jste to tam vložili, a víte, že je to tam pro vás, a víte, že zdroj ve vás o to pečuje, a víte, že toto je vibrační vesmír, a víte, že jste vibrační bytost, a víte, že můžete najít jeho vibraci, a víte, že zákon přitažlivosti nikdy nezačne zmatkovat.
Víte, že zákon přitažlivosti vám dá přesně to, o co žádáte, a víte, že je to pro vás připraveno, a víte, že k tomu musíte být spolupracující složkou. Jinými slovy, vše, co musíte udělat, je dostat se do vortexu. To je ta podmínka. Musíte se tam dostat, vědět, že tam jste, a navštěvovat to místo často. Musíte si procvičovat pocit prosperity, i když dolary na vašem současném bankovním účtu nemusí odrážet těch 94 milionů, které jsou k vám na cestě. Musíte vykonat tu emocionální cestu dříve, než vykonáte cestu finanční. To je věc, kterou většina lidí dělá jen velmi obtížně, protože většina lidí nechává svou vibraci zcela reagovat na život, který pozorují. A to je ta část, na které musíte pracovat. Přesně tak, to je ta záludná část. Takže prostě začnete měnit svůj dialog. Spřátelíte se s tím, kde jste. Spřátelíte se s životem, který jste žili a který vám dal prostředky k tomu, abyste chtěli takové množství peněz. Jinými slovy, prožili jste hodně života, prožili jste hodně kontrastu, žádali jste a žádali a žádali. A my si z vás nestřílíme, a ani vy si nestřílíte z nás, když říkáte, že si chcete nárokovat toto jmění, které jste tam vložili. V tom jsme všichni v naprosté shodě. Jediná věc, v níž zatím nejsme ve shodě, je to, že my víme, že je vaše a víme, že k němu můžete najít přístup, ale vy to ještě nevíte, protože jste to dostatečně neprocvičili, abyste to věděli. Protože jste stále tou lidskou bytostí, kterou jste, necháváte důkazy, které se manifestují, být kritériem, které vás nutí věřit. My necháváme to, co je ve vašem vortexu, být kritériem, které nutí věřit nás, vidíte? Dlouhé O, já tomu věřím. Vím, že je tam mezera, a někde uprostřed té mezery se to nachází. Přesně tak. Takže toto je ta praxe. Toto je dobrý dialog. Věřím, že je to tam. Věřím, že v mém očekávání je mezera. Věřím, že mohu mezeru ve svém očekávání uzavřít. Věřím, že mé emoce jsou klíčem k uzavření mezery v mém očekávání. Věřím, že naděje se nachází v blízkosti vortexu. Věřím, že víra je uvnitř vortexu. Věřím, že vědění je ve vortexu chronickým, dostatečně konzistentním způsobem. Věřím, že mám k těmto dolarům přístup. Věřím, že tyto dolary jsou tu pro mě. Věřím, že k nim vede cesta, která pro mě bude snadná. Věřím, že cesta vede skrze vortex. Věřím, že cesta vede skrze mé emoce. Věřím, že cesta vede skrze naladění se na energii zdroje, která je skutečně tou větší částí mě. Věřím, že mé emoce mi mluví pravdu. Věřím, že když jsem frustrovaný, nejsem tam. Věřím, že když jsem plný naděje, jsem blíž. Věřím, že když jsem šťastný, jsem tam. Věřím, že když oceňuji, jsem tam. Věřím, že když se smířím s tím, co je, jsem tam. Věřím, že když oceňuji proces svého života, který mě přiměl toto řešení tam vložit, tak tam jsem. Miluji každý zápas, který jsem prožil, protože to bylo palivo, které to tam vložilo. Věřím, že blahobyt, který jsem žil, i ten blahobyt, který se jako blahobyt příliš necítil, to tam pro mě vložil. Vím, že jsem vůdcem své vlastní reality. Vím, že tyto věci jsou pravdivé. Vím, že mohu žít manifestovanou verzi toho všeho. Věřím, že mohu žít manifestovanou verzi toho. Myslím, že po celé této planetě jsou důkazy o lidech, kteří stáli přesně tam, kde stojím já, co se týče financí, kteří měli vortex přesně jako já, který pro ně byl připravený, a oni prostě našli cestu dovnitř. A já nemusím najít identickou cestu. Nemusím pobíhat a hledat lidi a říkat, jak si přišel ke svým penězům, protože pro každého z nás je to jiné. Ale jedna věc je společným jmenovatelem kohokoliv, kdo uspěl v čemkoliv, o co usiloval, našli způsob, jak být ve vibračním souladu s tím, o co žádali. A to je vše, co musím udělat. To je ten kousek, který hledám. Až se vrátíte z přestávky na občerstvení, promluvíme si o tom dále, protože v místnosti je aktivní vibrace. Všichni chtějí přijít na to, jak najít vibraci větší hojnosti, a my vám chceme ukázat, jakou hojnost jste vložili do svého vortexu. To je teprve jackpot. Kdybyste viděli to skutečné jmění, které jste nashromáždili a které je pro vás vibračně připraveno, ke kterému máte okamžitý přístup. Ale není to skrze akci, je to skrze emocionální cestu. A jakmile se vycvičíte k vibračnímu souladu s energií svého vortexu, až vám bude připadat normálnější očekávat dobré věci než očekávat špatné věci, až vám bude připadat normálnější cítit se prosperující než cítit nedostatek, musíte si procvičovat pocit normálnosti. A ta záludná věc je, jak mohu cítit něco, pro co nemám důkazy. A to bude skutečně tématem dnešní odpolední diskuze. Jak mohu trénovat svou vibraci nezávisle na realitě, kterou pozoruji, aby odpovídala realitě, kterou jsem vytvořil. To je vědomé tvoření v té nejlepší podobě. Dobrý čas na oběd, pokud chcete.